So let me just ask, is this kid gonna mess up my hostile takeover bid or what? What do you think? Oh, you don't. We're not supposed to reveal the future. Jeez. My fate is in your lovely hands. Oh. Oh, all right. In 18 years, precisely, the planets will align. So nice. The time to act will be at hand. Unleash the Titans, you monstrous band. Then the once proud Zeus will finally fall. And you, Hades, will rule all! Yes, the Hades rules! A word of caution to this tale. Excuse me? Should Hercules fight, you will fail. Škoda, že tam to není. Těším se úplně, ty. Tak jo, je to první level. Herkulesa, z PlayStation 1. Musíme zkusit ovládání, tak to máš tam s mečem. Jo, takhle dává. Pěstí, něco? Hercules! Další, další. Vývod, co jsme dostali.
pojďme dát. A něco jsme zvládli, ale tak už to asi tu poslední nezvládnu. Jdeme. Mistakes like those in the minor decathlons, but this is the big league. Oh boy. No, so Herculade!
Vyskoč, no. No, můžu skočit, nejde. Teď to, to je zlatý. Takže moc jich tady je. No. Rule number 95, kid. Concentrate. Rule number 96. Hurt me. Rule number 95, kid. Concentrate. Hercules!
Hercules! Děkuju moc, že jste se dívali aspoň na ten první level. Tak jo, děkuju moc, dámy a pánové, děvčata, popata, koťata. Tohle byl Herkules.